Boost je koncentrované skrášľujúci buničné sérum, reaktivuje, buduje a spevňuje. Poskytuje viditeľne vyhlazenou, napnutou a mladistvie vypadající pleť. Boost se stává z vysoce účinné směsi aktivních složek složených z rostlinných kmenových buněk, ze švýcarských sněžných řas a plesnivce, peptidového komplexu proti vrázkám a jedinečné kombinace minerálů, vitamínů a přírodních olejů. Výkonné hydratační komplexy s kyselinami hyaluronovými s krátkým a dlouhým řetězcem zajišťují dlouhotrvající hydrataci pokožky. Toto multifunkční sérum viditelně koriguje jemné linky a vrásky pro nesrovnatelný komfort pleti a dokonalou hladkost. Optimalizuje elasticitu pokožky, pokožka je znovu nabitá, vyhlazená a intenzivně hydratovaná. Posiluje přirozenou bariéru pokožky, podporuje tvorbu kolagenu a elastinu a stimuluje obnovu buněk. Pro všechny typy pleti.